Dobrý den, nacházíme se na festivalu Finále Plzeň, kde uvádíte tři filmy, Jedině Tereza, Ubal a zmiz a Myši patří do nebe. Tak bychom se podívali trošičku na tady ty tři kousky. Jedině Tereza, komedie, kde hrajete filmového fanouška, který miluje hlášky a miluje ty romantické scény. Jak se vám to natáčelo? Tak natáčení filmu Jedině Tereza jsem si moc užíval, protože ta moje postava Karla je velmi jednak charakterotvorná, vyblbl jsem se tam a bylo to něco z těch mých dosavadních jako filmových rolí, to bylo, vymykalo se to, že to nebylo jenom civilní jako hraní pro mě, že jsem jistou stylizaci jako musel způsobit nebo vytvořit a to jsem si na tom hrozně užíval. Jinak já moc filmový fanoušek, nebo ta postava toho Karla, s ním moc společného nemám. Jo? Já si pamatuju hlášky sice z divadelních představení, ale z filmu si je moc nepamatuju. A ani nepoužívám. Ani nepoužívám situace ty filmový jako Karel, ale rozhodně jsem si to, čím víc jsem si to užíval. Takže takový vlastně váš protiklad, dalo by se říct, byl Karel. Vlastně jo. Jako možná jistá nesmělost, mi byla blízká, ale samozřejmě, že jsem všechno zveličoval v rámci komedie, tak to bylo herecky zveličený a podobně, takže to jsem si náramně užíval. A vy sám osobně máte rád romantické komedie, díváte se na ně třeba? Ano, já když mám čas už koukat na filmy, tak samozřejmě, že to není jako první žánr, po kterým šáhnu, ale většinou je to v rámci nějaké společné dohody a jediný možný žánr, na který můžeme koukat s mojí ženou. A naopak, Ubal a zmiz, to je zase úplně něco jiného. Odehrává se to během jedné noci, v noci na Žižkově. Kolik nocí se to natáčelo, i když se to odehrává během jedné noci? My jsme točili během pandemie, což na jednu stranu bylo výborný, protože ta noční Praha byla úplně vylidněná. Měli jsme ten prostor k natáčení obrovský. A točili jsme, myslím, 17 noček, 17 dní. Samozřejmě byly i denní, myslím, že za 21 dnů, teď nevím úplně přesný počet, kolik natáčecích dnů se točilo, ale vím, že těch nočních natáčení bylo 17. A to je zase úplně jiný žánr, to je gangsterská komedie, takže tam to pro mě, co se týče tý herecký jako práce, bylo spíš jako civilnější. A i když takový jediný poznatek mám já, že já podobně jako mladý role, si myslím, že už jsem k tomu dospěl k bodu, že už to jako neuhraju. Už neuhrajou ty mladší jako postavy. A noční život, Žižkov, nebyly tam i nebezpečné scény během toho natáčení, nějaké nebezpečné chvíle? No, nebezpečné chvíle moc nebyly, co se týče té městské čtvrti, ale zažili jsme jednu nočku, kdy tam bohužel jeden soused, který zrovna pod jeho okny jsme točili, tak se rozhodl nám to jakkoliv znepříjemnit, takže otevřel okna a pustil naplno hudbu a bylo mu to úplně jedno. Prostě nechtěl, aby jsme tam točili. Tak to samozřejmě byla nepříjemná situace, protože v tu chvíli veškeré dialogy jdou vniveč, takže jsme museli čekat, jestli se pán jako uklidní, protože s ním nebyla řeč. A čekali jsme snad jako hodinu a tohle bohužel nejde, nebo takhle, čekali jsme do nočního klidu. Samozřejmě po 10. hodině to vypnul, protože jinak bychom měli právo zavolat policajty, takže tak to bylo jako Žižkov, no. Já bych zrovna z tohohle filmu tu hlášku, kterou jsem hrál už několikrát, tak to bych jako rád řekl, ale je to sprostý, no. Takže jenom to je vypípaný, posraný Žižkov. A vaše postava kouří. A vy jste prý kvůli té roli se naučil a začal kouřit, aby to vypadalo věrohodně, s tím, že potom nebude problém přestat. Jak to dopadlo? Tak já jsem jako bývalý kuřák, ale já asi 6-7 let už nekouřím a tady ta postava Mirečka zrovna tak se svým kamarádem prodávají trávu a to kouření je prostě jeho styl života. Takže jsem se vnitřně obětoval a řekl jsem, že takhle, vždycky je vidět u toho filmu Kor, když kouří nekuřák. A já v rámci toho, abych se z toho úplně nezbláznil, tak jsem začal kouřit, ale od první chvíle jsem věděl, když jsem šluknul, že toho zase nechám, protože jednak mi to prostě nechutná a
mě spousta lidí kolem právě říkalo, že nebojíš se, že zase začneš kouřet, a já jsem říkal vůbec, naopak, vlastně naopak, já se strašně těším na ten den, kdy to skončí a já to budu moct odložit. Utvrdilo mě to, že ne. Přesně tak. A poslední film, který tady na finále Plzeň s vámi uvidíme, nebo s vámi, neuvidíme vás tam, ale uslyšíme. Animák Myši patří do nebe, jak se dabuje animovaná postavička? Tak tohle je disciplína, kterou já velmi jako herec, já prostě miluju animáky obecně, protože mám sám 3 děti a koukáme na ně a mám tu možnost se věnovat dabingu, tak u toho animáku, tam přece jenom než klasický dabing, tak tomu věnujete daleko větší jako tvůrčí práci. A tenhle příběh mě rozplakal, rozesmál, veškerý emoce ze mě dokázal vytáhnout, protože ten příběh je prostě nádherný. A bylo to náročné v tom, že ta moje postava toho lišáka, nebo kterou jsem nevytvářel já, ale ta loutka, tak koktá. Tak zadrhává. Tak v tomto pro mě bylo trošku náročnější, ale myslím, že o to víc je to autentičtější a hezký, takže já jsem si to moc užíval. A kde se na vás můžeme těšit do budoucna? V lednu by měl mít taky jeden film premiéru? V lednu by měl mít premiéru film Srdce na dlani, což je další romantická komedie Martina Horského, a to je vlastně všechno, nebo co mě čeká. No já spíš jako se věnuju teď hodně ještě divadlu. Takže tak. Tohle po dlouhé pauze divadlo. Ano. Tak my hrajeme, uvidíme, jak to teď na podzim stejně bude, ale máme naplánováno prostě hraní, takže ano. Na co se diváci můžou u mě těšit, je, doufám, že na divadlo. Tak se na vás budeme těšit jak v tom divadle, tak na animáku a v lednu na komedii. Ano, tak já taky. Děkuju.